Ahoj, v dnešním videopohledu na mobilenet.cz si představíme jeden z dalších zástupců low-endových androidích smartphonů. Tentokrát to bude LG P350 neboli LG Optimus Me. Jak vidíte, jedná se o jeden z menších smartphonů. Jeho rozměr definuje hlavně uhlopříčka jeho displeje, která je 2,8 palce. No a zbylé rozměry jsou 110 mm na výšku, 60 na šířku a na hloubku 12,5 mm. Přičemž telefon váží 130 gramů. Já zde mám například i jeho, myslím, konkurenta Samsung Galaxy Mini, který stojí podobné peníze a i jeho rozměry jsou a také výbava jsou podobné. To jen tak pro srovnání. Jak už jsem říkal, tady displej má hloubku 2,8 palce a nabízí nižší rozlišení 240 na 320 bodů. Jeho dotyková technologie je samozřejmě kapacitní a o zobrazení se stará TFT matice. Jak vidíte z odlesku světla na telefonu, předek telefonu je pokryt lesklým plastem, no a pod displejem se nám zde skrývá v podstatě 5 nebo 6 tlačítek. Máme zde 4 dotyková tlačítka pro ovládání prostředí, tlačítko pro vyvolání kontextové nabídky, tlačítko pro přechod na úvodní obrazovku, přechod zpět a pro vyhledávání. A máme zde i 2 hardwareová tlačítka, zelený a červený telefonek, přičemž červený telefonek, to je tento vpravo, slouží zároveň i pro zamykání a odemykání displeje a samozřejmě i pro vypínání. Na pravé straně opět nenajdeme spoušť aparátu a nachází se zde pouze kolébková tlačítka pro regulaci hlasitosti. Na horní straně pak máme prostor pouze pro 3,5 mm jack konektor pro připojení sluchátek. No a vlevo už máme pod krytkou se skrývající micro USB konektor pro nabíjení a spojení s počítačem. Ve spodu pak vidíte, nenalezneme nic a stejně tak i záda telefonu jsou hodně jednoduchá, vidíte, jsou pro změnu z šedého plastu, no a v této horní části vidíme 3 megapixelový fotoaparát. Co se týče příslušenství telefonu, nalezneme zde například nabíječku, která se napojuje na USB kabel. Ten USB kabel samozřejmě v kabici dostanete taky a má logicky micro USB koncovku, která se zapojí do telefonu. No a posledním kusem příslušenství jsou v tomto případě pecková sluchátka, samozřejmě s 3,5 mm jack konektorem a i mikrofonkem. V telefonu, jak už jeho kódové označení Optimus napovídá, běží operační systém Android, a to konkrétně ve verzi 2.2 Froyo. No a o jeho běh se stará 600 MHz procesor a k dispozici máte 168 MB RAM. Prostředí operačního systému je standardní jako u všech low-endových LG telefonů, je tedy mírně upravené to výchozí prostředí Androidí. Máme zde několik ploch, které si samozřejmě můžeme upravovat a přidávat. Na ty plochy si jako vždy můžete skládat widgety, ikonky a další věci. Tak to jednoduše můžete například něco z plochy odstranit a podržením na displeji zase nějaký widget přidat. Vidíte, že to chvíli trvalo. No a tady máme základní nabídku widgetů. Máme zde i pár widgetů přímo od LG připravených, jako například tady správce úloh. Kde máte rychlý přehled o počtu spuštěných aplikací, které můžete rychle ukončovat. A případně máte zde i přehled o volné paměti. Nahoře máme jako vždy vysouvací lištu stavovou, kde se nám skrývají i tlačítka pro vypínání a zapínání některých modulů telefonu a máme zde i oblast pro oznamování zmeškaných událostí. V dolní části pak vidíte, se nám skrývá dvojice takovýchto tlačítek. Zde máme v tomto případě tlačítko pro vyvolání klávesnice, pro vytáčení hovorů a pro přechod do zpráv. No ale ty tlačítka si můžete samozřejmě
přizpůsobit a tímto prostředím se dostaneme do kompletní nabídky všech programů, které se listuje takto ze zhora dolů. Podíváme se například, jakou telefon nabízí klávesnici, díky nižší uhlopříčce nabízí v tomto stavu na výšku pouze alfanumerickou klávesnici, tak aby ty klávesy byly trochu větší a dalo se na ně bez problémů trefovat. Vidíte, teď jsem měl vyplnutou devítku, můžu si ji zapnout a psát i s té devítkou. Pokud samozřejmě telefon otočíte na šířku, dostanete už QWERTY klávesnici, na které můžete psát i o něco rychleji. Zároveň už ty tlačítka jsou dostatečně velká na to, abyste se na ně dokázali trefit. Telefon nabízí samozřejmě základní výbavu, mezi kterou patří i například internetový prohlížeč. Ten díky tomu, že se jedná o Androidí telefon velice dobrý, tedy nenajdete zde žádné problémy se zobrazením, pouze díky tomu, že má telefon trochu pomalejší procesor, tak na náročnějších stránkách nemusí být ten pohyb úplně plynulý, ale myslím si, že pokud nejste nějaký fajnšmekři na plynulost pohybu, tak se vám ty stránky budou prohlížet stejně pohodlně jako na nějakém rychlejším telefonu. Omezením zde tedy bude pouze velikost a rozlišení displeje. Co se týče specialit LG, máme zde aplikaci App Advisor, což jedná v podstatě pouze o seznam doporučených aplikací od LG, které LG má otestováno, že budou běžet na tomto telefonu. Takže se jedná pouze o výběr několika aplikací, které jsou dostupné zároveň i na klasickém Android marketu. Vidíte, máme tady pár aplikací. Zbytek výbavy je standardní. Podíváme se například i na tuto 3D galerii, která je ve většině Androidích telefonů, jaký tento pomalejší telefon bude zvládat. Vidíte, že vzhledem k tomu, že se mi ještě ty alba teprve načítají, tak i tak je pohyb celkem plynulý a rychlý, takže myslím si, že je to pěkně použitelný telefon i navzdory jeho nižší výbavě, co se týče jeho hardwareu. Tolik tedy k rychlé prohlídce LG Optimus Me. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste si to užili a těším se s vámi na viděnou u dalšího videa na mobilenet.cz.